tomhle videu si budeme povídat o termochemii. Termochemie zkoumá přeměny tepla neboli energie v chemických reakcích. Chemická reakce je přeměna nějakých látek na jiné látky a v průběhu téhle přeměny se celková energie všech těch látek mění. Začínáme na nějaký základní úrovni, potom, aby se ta reakce vůbec začala odehrávat, musíme přidat nějakou aktivační energii, například škrtnout sirkou, a pak se energie sníží. Už z minula víme, že když skončíme na nižší energetické hladině, než nějaký jsme byli, znamená to, že se teplo uvolní a je to exotermická reakce. Když je to opačně, tak je to endotermická reakce a látky, které vzniknou, jsou zpravidla méně stabilní, než ty, se kterými jsme začínali. Takzvaný reakční teplo je údaj o tom, o kolik se změnila celková energie látek v té reakci. Tohle reakční teplo někdy taky nazýváme entalpie, a to tehdy, když se reakce odehrává za standardních podmínek. To znamená teplota 298 Kelvinů a tlak 1013 hektopaskalů. A co můžeme říct o změnách energie v reakcích? Můžeme říct třeba to, že reakční teplo nezáleží na tom, kterým směrem reakce probíhá. Když chcete z látek A vykraftit látky B, tak je změna tepla stejná, jako když se potom z látek B chcete dostat zpátky na látky A. Liší se jenom znamínko. Krásným příkladem můžou být třeba tyhle dvě rovnice. Jsou to stará dobrá respirace a fotosyntéza. A energie, kterou dodá sluneční záření, aby mohla vzniknout glukóza, je úplně stejná jako energie, která se uvolní v podobě ATP, když glukózu rozštípáváme kyslíkem. Za druhé můžeme říct, že celkový reakční teplo nezáleží na tom, jak reakce probíhá nebo z jakých podreakcí se skládá. To výsledné teplo bude vždycky teplo na konci reakce minus teplo na začátku reakce. Každá molekula vzniká z prvků. Během toho vzniku se uvolní nebo spotřebuje nějaký teplo. To samozřejmě záleží na množství té látky a na takových věcech, jako je tlak a teplota. Aby v tom nebyl bordel, tak jsme si stanovili standardní teplotu a tlak a řekli jsme si, že to množství té látky, který vznikne, bude 1 mol. To je standardní slučovací teplo, který se experimentálně určuje. Když chcete 1 mol uhlíku sloučit se 1 molem kyslíku za vzniku 1 molu oxidu uhličitého, uvolní se vám přitom teplo 393,51 kJ. Ježkovi zraky, co je tohle? Chtěl jsem říct, že standardní slučovací teplo se nám hodí pro výpočet reakčního tepla nějaký reakce. Když víme, při jakým teple vznikají z prvků výchozí látky i produkty a hledáme, při jakým teple vznikají produkty z výchozích látek, tak uděláme jednoduchou úvahu. Aby jsme z prvků vykraftili produkty, potřebujeme na to standardní slučovací teplo produktů. Když z těch prvků nejdřív vykraftíme výchozí látky, tak potom z nich na produkty nám stačí míň tepla. O kolik míň? No o tolik, kolik jsme potřebovali tepla na výrobu výchozích látek z prvků. Takže celková entalpie rovnice se rovná součet všech standardních slučovacích tepel produktů minus součet slučovacích tepel všech výchozích látek. No a když tam máme to sčítání, tak no a pak tady máme ještě spalné teplo, při kterém vznikají oxidy dané molekuly. Můžeme ho taky použít k výpočtu reakčního tepla nějaký reakce, podobně jako slučovací teplo, akorát že tady obráceně. Když chci výchozí látky spálit na oxidy, potřebuju k tomu určitý teplo. A když to chci udělat s produktama, potřebuju jiný teplo. A to reakční teplo, ten přechod z výchozích látek na produkty, to získáme, když odečteme spalné teplo produktů od spalného tepla výchozích látek. No a to by zatím k termochemii mohlo být všechno, pokud teda... Nice.